Čau lidi, vítejte u dalšího videa. Dneska si zodpovíme pár otázek, který jste napsali pod minulý video. Říkal jsem si, na který z nich mám odpovědět, takže uděláme to tou nejjednodušší formou a půjdeme k tomu videu a já na ně odpovím prostě přímo. Důležitá věc, co chcete asi vědět, je, proč tak dlouho nebylo video. Bylo to kvůli více věcem. Jeden důvod byl, že jsem dělal to video na informatiku jako úkol. Další věc byla, že jsem měl spoustu písemek ve škole. A třetí věc, měl jsem nějaký různý domácí práce, nebo na zahradě jsem potřeboval pomáhat. A prostě nechce se mi natáčet takový ty jednoduchý videa, kde jenom hraju, než je už takový trapný a pod můj úroveň, a proto jsem ani nic takového nenatočil. A ty složitější videa právě berou víc času a proto žádný nevyšlo. Každopádně já si myslím, že si můžem ukázat právě ty videa, který jsem, no můžu vám ukázat, že jsem i dělal nějaký ty videa. Když tady půjdeme na můj kanál, vidíte, že jsem v podstatě od toho, před 3 týdny jsem vydal ten můj nejšťastnější den v Clash Royale. A potom vidíte, že jsem tady spoustu videí vydal potom, který jsou ale neveřejný, nejsou pro vás, ale samozřejmě uvidíte, až vydám to video s tím novým žákem. Tak se bude jmenovat ten film na informatiku, vy to vlastně ještě nevíte, takže teď už to víte. Dobře, teď se ale podíváme teda na to video, na ty komentáře a já třeba odpovím i na váš komentář. Takže, první komentář, já už jsem tady na ně nějaký teda odpovídal, ale pojď se to odpovíme ještě takhle na videu. Fortnite incoming, píše Demonko. Fortnite točit nebudu, to je konečná moje odpověď. Nebudu nikdy točit Fortnite, nikdy PUBG, nikdy nic podobného. Nevím, jak vás to mohlo napadnout, nebo vím asi, jak vás to mohlo napadnout, když na to přešel v podstatě každý Clash Royale YouTuber, ale rozhodně Fortnite nikdy točit nebudu. Smukný má vousy, momentálně ne, protože jsem oholenej, dokonce i ostříhanej, to jste si určitě taky všimli. Pak tu máme, trochu mě ten konec mrzí, ale co, je to smukýho volba a chápu, že tě to přestalo bavit, pomalu i mě, ale ještě těším se na poslední videa z Clash Royale, doufám, že po ukončení Clash Royale přijde nová série, která bude taky skvělá, hodně štěstí. Ano, tady to je jeden z těch normálních komentářů, který ten člověk totiž dokázal pochopit, že Clash Royale prostě nemůžu natáčet do nekonečna, nebo prostě se mi ho nechci natáčet do nekonečna a vás by to i tak nebavilo. A ještě jednou zmiňuji, že mě ho stále baví hrát, budu ho hrát, nedám nikomu svůj účet, ale nebudu ho natáčet. To je jediné, co se změní, což je v podstatě jako velká změna, ale já Clash Royale prostě hrát nepřestanu. Like, jde se koukat, ok, krása, můžu mu dát like. Tak si můžeš najmout stříhače, jak jsem říkal, že mě to nebaví stříhat. Ne, na těch videích v podstatě ani není co stříhat, jo. Není na nich jediné, co potřebujete v podstatě, je to natočit. A mně to přijde prostě jako moc jednoduchá tvorba, která se neustále opakuje. A je to pořád dokola, je to nudný pro mě jako tvůrce vytvářet v podstatě ten stejný koncept videí pořád dokola. Já jsem to možná nevysvětlil v tom minulém videu dost podrobně a proto jsme se nepochopili. A proto je to čím tady to video. Takže toč klidně mají to pony, ale chraň tě pán Bůh, aby si začal hrát Fortnite. Neboj, Fortnite určitě nikdy nebude. Doufám. Možná někdy, jen tak ze srandy, ale nebude, dobře nebude. Promiň, pokud jsem na tenhle channel přišel, tak jenom kvůli Clash Royale. Takže ti přeju úspěchy, ale já už na nic jiného u tebe než na Clash Royale nepřijdu. Je to škoda, ale chápu tě. Další jeden z těch normálních komentářů, prostě, pokud vás nebaví nic jiného než Clash Royale, tak chápu, když dáte ten unsubscribe, klidně odeberte odběr a jo, protože já Clash Royale, nebo v Clash Royale pravidelně určitě pokračovat nebudu. Sice vyjde ještě těch asi 5 videí z Clash Royale, jo, ale pravidelně s ním potom už pokračovat určitě nebudu a přejdu na něco jiného. Jo, jdeme si přečíst další komentář, smuky nepřestávaj Clash Royale, je to od tebe nejlepší, sorry, s tím asi nic nemůžu udělat. Kdo je tu pod 100, blablabla. Chápu tě smuky, další rozumný komentář, ale je moc dlouhej a jsem jiný ho číst. A já si myslím, že se ty komentáře budou i opakovat, takže podíváme se na to. Natáčej, co tě baví smuky, je to tvůj YouTube, takže jasný. Chápu, jen prosím nenatáčej Fortnite. Rozumný komentář, takže bude víc Minecraftu, to by bylo super, i s Lalanou.
víc Minecraftu to určitě nebude, nebo to určitě neznamená. Tím, že přestanu točit Clash Royale, sice uvolní místo na nějaký jiný videa z jiný hry, ale z Minecraftu to asi moc nebude. Nebo respektive, možná Minecraft někdy točit budu, ale stejně jako Clash Royale, určitě ne pravidelně. Smuky nepřestávě Clash Royale, kdo souhlasí like, hlavně ne Fortnite, to točí všichni. Tak jo, podíval jsem se teďka na spoustu komentářů, je to v podstatě to samý, myslím si, že jsem odpověděl na všechny vaše dotazy, na všechny komentáře jsem odpověděl a teď si konečně rozumíme, chápu, že v tom minulém videu jsem to mé vyjádření nepodal možná nejlíp a nepochopili jsme se, ale teď už se doufám chápem, Fortnite točit nebudu, nikomu svůj účet nedám, protože Clash Royale stále budu hrát. A pokud chcete zrušit odběr kvůli tomu, že nebude Clash Royale, tak ho určitě zrušte, protože já Clash Royale dál točit nebudu. Teda ještě budu, ale po těch 5 videích přestanu. Každopádně, to je asi všechno, co jsem chtěl říct v tom videu, je to taková krátká informačka. Původně jsem to plánoval dát jako informačku před to video, co vyjde z toho filmu na informatiku, ale rozhodl jsem se, že tak neudělám, protože bude mít asi 5 minut tady to video. Nebo jak je dlouhý, takže jsem si pro jistotu řekl, že radši to dám odděleně, bylo by to moc dlouhý, aby se vám to zbytečně nespal do nějakého filmu. Tak jo, to je všechno, co jsem chtěl říct a já doufám, že si konečně rozumíme a uvidíme se u dalšího videa. Takže zatím, čus!